Jak se slyšeli, zaspívám vám poslední písničku, kterou se rozloučím. Chci taky poděkovat. Že ne, ona je hrozně totiž úžasná, je to moje kamarádka. Já ji mám hrozně ráda a držím mi palce, aby se opravdu vyšplhala nahoru a pokud je někde možnost, aby zpívala, tak je to v Ostravě. Před Ostravou už je to jenom krok v Praze, kde už je velkou hvězdou a jsem ráda, že si tu velkou hvězdou ještě můžeme tady v Ostravě dopřát, než nám uteče úplně na pořád. Ale my nedáme a vždycky u nás bude čestným hostem. Díky, Jenny. Děkuji, děkuji moc. Já samozřejmě vždycky milá ráda přijedu do Ostravy zaspívat, protože já jsem vlastně tady z Moravy, Opavačka. Takže moc ráda, děkuji, že tady položím kytičku. A já vám teda zaspívám poslední písničku, a jakož letos v září budu maturovat, tak se jmenuje Poslední zvonění. Modní přehlídku poskytla oblečení a hlavně proto, že mě oblíká úplně na všechny vystoupení a na všechny akce. Tak doufám, že se vám oblečení líbilo, je takové moderní pro mladé a mají samozřejmě i pro starší oblečení. Však moje máma ta si tam taky něco brala. Takže moc vám děkuju, byli jste úžasní a užijte si zbytek večera. Doufám, že se zase brzo někdy uvidíme. Tak ahoj. Děkuji.